Ahoj, vítám vás v novém roce 2024. Jak jsem už minule zmiňoval, tak je to velký rok, na který bylo dobré se připravit, takže doufám, že jste si v minulém měsíci ujasnili své záměry a cíle a můžete se pomaloučku, paloučku ponořit do jejich naplňování. Leden je zvláště první dvě třetiny pod vlivem zemského znamení Kozoroha a v té poslední třetině se slunce dostává do vodnáře, takže je to měsíc, kdy opravdu můžeme dále pokračovat v tom definování těch jako dalekosáhlých záměrů, cílů životních. Takže pokud jste to ještě nestihli a hodně jste slavili, tak zvlášť ten první týden doporučuji ještě trošku pracovat na těch detailech, protože rok 24 je opravdu jakoby velkým začátkem, který podle mě pocítí skoro všichni. A je to i z toho důvodu, že vlastně, když se čteme čísla 1. ledna 2024, tak po sečtení vzniká desítka, jednička, takže vlastně začíná nový cyklus jedničkový. A zároveň už jakoby máme za sebou těch 9 let toho starého cyklu, takže začínáme na novo. A podle majského kalendáře krásně vychází i ten čas, protože do 12. ledna jsme v čase jelena, který vládne vizím, vládne především té duchovní vizi, takže je to tady opět to téma hledání hlubšího smyslu v našem životě a definování toho, co opravdu chceme žít. A do toho 12. ledna doporučuji, jestli třeba zajít za nějakými moudrými lidmi, udělat si nějaký třeba astrologický rozbor nebo poradit se se svým dlouhodobým psychologem nebo člověkem, babičkou, dědečkem, kterýmu důvěřujete a promluvit si o smyslu svého života, protože člověk s tímto jménem, s kterým se narodil, že jenom jednou a příběh, který tvoříme, bude velmi důležitý i pro naše potomky a je dobré ten příběh dobře zahrát. Takže do toho 12. ledna je dobré se zamyslet nad těma dlouhodobýma záměrema, cílema a uvědomit si naši duchovní cestu, dát smysl našim vztahům, naší práci, zvlášť když jsme v čase Kozoroha, který je často spojen s kariérou, tak si uvědomit, zda vidíme smysl v tom, co děláme, zda v tom chceme pokračovat, zda v tom můžeme pokračovat, zda není potřeba udělat nějakou obměnu, a pokud možno třeba i rozšířit naši kariérní cestu o něco, co nás bude naplňovat víc. Takže v tomhle tomu nám může pomoci i příroda, takže doporučuji jít někam, buď do lesa, nebo vylézt na nějakou horu a tam popřemýšlet o svém životě, podívat se na svůj život na nadhledu, a vlastně si tak nějak znovu aktualizovat cíle, o kterých třeba i víte, že ji chcete naplňovat dál, ale vzhledem k tomu, že se mění doba a ten vývoj duchovní, technologický a úplně jako všemožný je veliký a v tomhletom roce opravdu to bude jako gradovat, takže doporučuji si to pořádně
pořádně promyslet, rozmyslet, konzultovat to se svým srdcem a s lidmi, kterým v tomto ohledu důvěřujete. Takže čas jelena je rovněž vhodný pro uvědomění si toho, zda vaše duchovní cesta, která může být velmi specifická i vzhledem k vaší osobní historii a historii vašich minulých inkarnací, takže každý inklinuje k něčemu jinému. Někdo vidí smysl třeba v křesťanství, někdo se věnuje buddhismu, jiný zase šamanským technikám nebo někdo hinduismu. A ne náhodou inklinujeme k určitým cestám. Těch cest je opravdu hodně a dobrou zprávou je, že každá ta cesta vede ke stejnému cíli. Takže respektujte svoji cestu a respektujte cesty druhých. Ten svět bude opravdu rozmanitý a vše se propojuje. Takže nebojte se i zkoušet něco nového, protože rok 2024 je o nových začátcích, takže si můžete dovolit celá přeorientovat jiným směrem. Od 13. ledna do 25. ledna vstupujeme do času slunce. Někde se uvádí i znamení světla nebo předkové. Světlo, slunce, květina, předkové. To je vlastně to, takový to znamení, které je vrcholným projevem toho majského kalendáře. Takže v tomto čase se můžeme otevřít duchovním darům našich předků. Jsou vlastně takové jakoby dvě znamení, které jsou hodně silně spojeny s odkazem našich předků. Jedno z nich je Akbal, které je spojeno spíš s darem stínu a nespracovaných témat našich předků. A Ahau, což je vlastně slunce, květina, světlo, nebo předkové, tak to je znamení, které nás naopak spojuje s dary světla našich předků. Takže můžeme se opřít o jejich pomoc, můžeme se opřít o talenty a dary, které se přenesly na nás z minulosti našich předchůdců. A je to čas, kdy můžeme objevit nové dovednosti, nové talenty, které svým způsobem opakují to, co už, čím už prošli naši předkové. To se může hodit právě při definování těch nových životních cílů, které jsme v čase jelena měli definovat, a pokud jsme si dobře vybrali, tak najednou můžeme zjistit, že opravdu se v nás probuzí vlastnosti a talenty, které jsme ani netušili, že máme. V tomhle tomu vám může hodně pomoct právě zvlášť linie předků, které se více nakláníte. A já často při těch mých konzultacích dělám takový test, že se propojí takhle prsty a malíček, který je úplně ve spod, tak když je levý, tak vás to spoje s linií předků vaší jako po mačině straně, a když je pravej malíček dole, tak vás spoje silně s předky z tátovy strany. A doporučuji mít vždycky jako najít nějakého příznivého předka, jak z máminy, tak z tátovy strany, ale je fajn vidět, na jakou stranu se nakláníte více, protože tam většinou je i víc energie. Takže když jsou důležité obě dvě strany, tak ta jedna má často o trošičku větší sílu. A pokud se si nejste úplně jistí vlastně jako s tím, čím byste se chtěli v životě stát nebo čemu byste se chtěli věnovat po dalších třeba 10 let, tak je fajn se takhle podívat do té historie vašich předků a vlastně si tam trošku vzít nějakou inspiraci. Jo, neznamená to, že byste museli dělat úplně to samý, ale v nějaké podobě
jako to můžete posunout dál. Tak. Co se týká toho období slunce, tak co se týká toho fyzického těla, tak tam je dobré v ten čas se zaměřit na potěšení, na oslavu vašeho fyzického těla, že je dobré třeba nějakou příjemnou masáž, nebo si zatančit, jít na nějaký kurz tance, protože ve znamení slunce se často rodí velmi nadaný tanečníci a tento čas je právě pro tanec vhodný. A zároveň to může být krásný čas pro propojení se s partnerem a oslavy vlastně skrze fyzický tanec, tak oslavit váš vztah pomocí lásky. A co se týká té roviny mentální a myšlenkové, tak je to opět čas, ve kterém je dobré rozvíjet vnitřní ticho, nořit se do svých hlubin a rozvíjet vyšší smysly. A v tomhletom čase se je dobré použít třeba náčiní kreslící a nebo si vzít nějaký hudební nástroj a začít praktikovat nějaké řemeslo, umění. Takže kreslení, malování, hraní na hudební nástroj a tichá meditace je skvělým způsobem, jak v tento čas využít. Nebo psaní poezie, pokud tomu někdo inklinuje. Co se týká vztahovosti, tak znamení slunce nám připomíná, že jsme všichni jedno, že jsme všichni propojeni, i přesto, že někteří naši předkové už nejsou přítomní ve fyzickém těle, ale neustále nás potkávají a navštěvují ve svých snech. A to je ten prostor, ve kterém se s nimi můžeme opět setkat a využít jejich moudrosti, jejich pomoci. A zároveň nám připomíná, že kdyby jsme se přestěhovali na jiný kontinent, ale neměli bychom třeba nějakým způsobem srovnané vztahy k našim rodičům nebo dětem nebo k některým sourozencům, tak tomu neunikneme a budeme si sebou pořád nést nějaký pocit, který nás s těmito lidmi spojuje. Takže zamyslete se nad tím, s kým byste chtěli své vztahy rodinné napravit, protože čas slunce je velmi pozitivně laděný. Je to spojené i se směrem jihu, které je radostné, takže jde nám hodně pomoct zvenčí. Jo, takže je to o tom spíš mít tu odvahu, udělat nějaký ten krok a život nám v tomto ohledu může opravdu významně pomoci a pokud by to i tak nedopadlo podle našich představ, tak vždycky se pak naskytne něco, co nám pomůže z jiné strany, takže je dobré, když to nejde tudy, tak to půjde jenudy. Jo? Takže hledat ty cestičky a napravovat vztahy. Za sebe nečekat, až to udělá někdo jiný, takže buďte vy, kdo zavolá první, kdo udělá ten vstřícný krok. A pokud máte všechno v pohodě, tak je dobrý tento čas oslavit mezi přáteli a chodit na různé párty, oslavy, různé obřady, rituály, kde cítíte, že se děje něco dobrého, tak tam běžte a využijte tu příležitost z té skupinové energie k tomu, abyste společně mohli ten život oslavit. No a v té duchovní rovině, tak znamení slunce, které ještě teda připomenu, bude aktivní od toho 13. ledna do 25. ledna,
tak je to čas, kdy se máme často uvědomovat, za co jsme vděční. Protože je to skvělé cvičení, jak svoji pozornost udržet tím správným směrem, kde můžeme do svého života přitáhnout ještě více dobrého, více hojnosti, více požehnání. A tak doporučuji v tento čas si opravdu vést třeba denní vděčnosti a každý večer si napsat aspoň 8 věcí, za které můžete být vděční v daný den. A je takové hezké cvičení, kdy píšete i díky za to, co jste ještě nedostali v přítomném čase. Takže děkujete za svoji splněnou budoucnost v přítomném čase. A někde se to dělá tak, že na jednu stranu napíšete, za co jste byli vděční ten den, který jste prožili, a na tu druhou stránku napíšete v přítomném čase, za to jste vděční, za to, co teprve dostanete v přítomném čase. Tak to můžete zkusit. A zároveň je to čas oslav, takže pokud budete mít možnost oslavit život v nějaké dobré komunitě, tancem, zpěvem nebo nějakou jinou krásnou společnou činností, tak určitě do toho běžte. A pokud máte pocit, že se nudíte a že vaše vnitřní dítě je nedoživené, tak doporučuji začít třeba i hrát na kytaru, nebo začít se učit zpívat, začít se učit malovat, jo, doplnit si něco z toho umění, protože umění je krása, vlastně, kterou disponují určité lidé právě skrze svůj talent. Jak se říká, ten člověk je Bohem obdarován, že třeba nádherně zpívá, maluje nebo dělá něco umělského, nějaký řemeslo velmi dobře, tak jak se říká, že to je darem obdarovaný, Bohem obdarovaný člověk, tak právě v tom majském kalendáři je stále jako připomínáno, že právě člověk, který je na vysoké duchovní úrovni, má většinou takovýto nějaký dár. Buď krásně zpívá, píše básně, nebo maluje, nebo nějakým způsobem tvoří. Jo, je vlastně jakoby Bohem obdarován, protože už je vlastně jako prošel všemi těmi cestičkami života toho běžného toho poutníka, který prochází všemi nějakými úkoly a už se u toho umí i bavit, protože už má nějaký nadhled. Takže to, že jsou někteří lidé obdarováni nějakými duchovními talenty a uměleckými talenty, tak je svým způsobem výrazem jejich duchovní vyspělosti. A právě ahau je i znamením těch, kteří nebyli jenom umělci a v tom ohledu, že měli kreslit, malovat, ale byli to často velkými vůdci, kteří spojovali tu krásu toho vyššího světa s tím hmotným. Takže ty lidi byli krásní nejen tím, že měli moc a sílu věci ovlivňovat, ale byli i krásně vypadali a krásně žili a duchem byli právě obdarovaní různými uměleckými talenty a dary, které se samozřejmě taky museli někde naučit. No, takže to je čas slunce. Od toho 26. ledna do 7. února pak začne období kukuřice, které velmi silně pracuje s oblastí solar plexu a kde můžeme opravdu jako pocítit vášeň, se do něčeho ponořit, do nějakého koníčku zájmu. Takže dá se říct, že v období slunce nám může přijít inspirace, může nám přijít dar našich předků a v čase kukuřice
nastal čas se tomu naplno věnovat a jít za tím. Jinak důležité dny v čase ledna, tak 11. ledna je novoluní v Kozorohu a je to den, který podle mářského kalendáře bude na Pazourka ve vlně Jahela, takže je to čas, kdy opravdu můžete pracovat na své životní vizi, na té roční nebo devítiroční budoucí vizi, pořádně ji jakoby prohloubit, dopodrobna ji popsat, čím přesněji, tím lépe, bude to mít větší sílu. Takže si můžete vytvořit nějakou nástěnku snů, vizí a všechno do té lůzy definovat, abyste si byli naprosto jistí tím, co ve svém životě chcete dosáhnout. A samozřejmě, jak je slunce a luna v Kozorohu a je čas Pazourka, tak doporučuji se zamyslet hlavně nad vaší kariérou, jakou roli ve společnosti chcete zastoupit, co opravdu byste chtěli dělat, čím byste chtěli živit, čím byste chtěli, aby si vás lidi pamatovali. A 25. ledna nastane úplněk ve lvu, takže úplněk ve lvu vždycky nastává v čase vodnáře a je to o tom, abychom si uvědomili naši jedinečnost v rámci skupiny, ve které se nejčastěji vyskytujeme v rámci skupiny našich přátel. Je to krásný den, konec právě období slunce na den byliny, takže doporučuji 25. ledna si udělat nějakou oslavu v dobré skupině spřízněných duší a prožít něco hlubokého, léčivého. Je to den, kdy opravdu může být něčím výjimečný. Tento úplněk ve lvu doporučuji opravdu vlastně jako si na to něco naplánovat, nějakou oslavu, nějaký rituál, nějaký obřad. Něco pro sebe udělejte, investujte do sebe, nechte se podpořit přáteli a určitě, pokud potřebujete pomoc, tak si u ní řekněte. Možná ten den mnoho lidí potká spřízněné duše, se kterými pak může něco významného i tvořit. Takže takhle to by bylo asi k tomu lednu. Já vám přeju, ať je leden velkým vstupem do roku 2024, ať jakož už retrográdní Merkur nebude, tak můžete se veselé opřít do realizování těch nejodvážnějších snů. A buďte věrní svým cílům, najděte ty správné lidi, se kterými byste mohli tvořit něco zajímavého, protože od tohoto roku to, co vytvoříme, to budeme i žít a začíná to být opravdu i jako hlavně na nás. Vlastně co je významným časem v tom lednu je, že 21. ledna navíc vstupuje Pluto do vodnáře a je to vlastně poprvé, co po celý rok bude dominantně už v tomto znamení po dalších 20 let. Jediná přestávka bude od září do listopadu, kdy vlastně Pluto se ještě na chvilku vrátí do Kozoroha, ale od 21. ledna vlastně jako naplno začíná ten věk vodnáře, to 20-letí, který bude opravdu podobně velká jízda. A rok 24 bych řekl, je takovým startem. Takže doporučuji udělat odvážné kroky, nic neodkládat a už jen tvořit. Ahoj.